Čau, to všichni, to jsem já, Vova, dneska tady s klukama jdeme rozveselit pár lidí a jdeme na OMTV, rozjedeme to pořádně, vymyslíme nějaký úkoly pro ty lidi a těšte se, bude mega sranda. Čau. Čau. Nechci se mnou chodit, já jsem youtuber. Takhle jednoduchý to není. A když my máme tohohle plišáka. Tak cute. Budeš s ním chodit? Znáš Vovu, Sonic Vova. No. Čo? Koukej. To je Vov? Co tam do p***y dělá? Čau. Ty p***o, čo skrutí. Koukáš na YouTube? Ej, jo, občas, víš co. A znáš Vovu? Sonic Vova. Jo, tady. Znám. Znáš? Vova? Čus. Co ti je, kámo? Kámo, tak na tebe jsem koukal naposledy, vole, nevím, kámo, ještě stará jsem. Chceme, aby si předal tady divákům nějaký moudro do života. Joši, nevím, nic nenapadá, teď jsou, vole, víš co? Máš na to 5 vteřin, 3, 2, 1. Pozdě. Tak musíme. Vova pryč. Čau. Ahoj, ahoj. Čau. To je někdo na Nazdar, gapa, kámo. Čus. Zdár. Ze zahrádky. Ze zahrádky, cigárko. Kluci, je to nezdravý. Jo, tak to je jasný. A on je teď dětě, víš? Já jsem v dětě, já můžu. Můžeš, jo. Tak kluci, já mám tady pro vás dárek. Pikachu. Pikachu. Kluci, vyhráváte Pikachu. Dobrý. Počká, mám taky pro té dárek. No, pojď sem. Nějaký hodný pejs. Ticho, jedem, hej! Tak, let's go. Natáhni to do plec, potrž nic neříkej. Jo, what's up? Adam, čau! Všechno, co jsem miluji, to změnilo opravdu. Počkej, ty jsi holka. Ty jsi holka. Budou znát moje jméno. Potřebuju něco o tebe vědět. Nechali mě propadnout, řekl na mě líto. Ať mě tě chcem vidět. Stůj, počkej, stůj. Potřebujeme nějaký moudro do života. Jak zbalit holku a neříkej do papíru, to hlavně ne. Já to na další holku. Kamo, musíš na ní udělat očko, musíš říct, že jsi ten správ, musíš na ní přijat říct jí. Hey baby, já jsem ten pravý. OK. A co když budu z levý strany na ní mluvit? Tak jsi p***li, bro. To jsou princezny. Princezny. Stop. Počkej, nepřeskakuj, prosím. Nepřeskakuj. Nás holky pořád přeskakuj, jsme prý ošklivý, já si myslím, že jsem hezký. Já to řeknu. Holky, já jsem ten pravý. You don't understand, sorry. We don't speak. Ty this. Pí... Čo trpeš? Ty Slovák. Nejsem Slovák, no nevadí. Skoro. Kdo jsi? Cože? Kdo jsi? Nevím, mluvím česky, tak budu asi Uzbekistánec. To není hezky takhle nadávat. Víš, drž píšku. Víš, kdo my jsme? My máme 500 000 odběratelů na YouTube, kamarád. A mě to absolutně nezajímá. To je na tebe zítra, toším distrát. A proč ty mluvíš jak robot? A proč ty mluvíš jak Ukrajinec? A proč ty mluvíš jak robot? Protože je z Ruska, máš problém s tím, že je z Ruska. Ježišmarja, to sorry, Putin legend. To je hrozný děcko, no. A už mi řekneš, proč mluvíš jako robot, nebo ne? Drahko, dostala jsi dražší sluchátka jak celý tvůj život, jako to. Co ti? Doslova streamuješ z kuchyně, ty šašku. Nemůžeš mi tady nic říkat. Jsi úplně hloupý, jsi úplně p***, to má asi od... Ty seš kámo, vládnej. Pojď udělej 10 kliků aspoň. Je 10 kliků. 10 kliků? Ukrajinče to dáte dohromady. A promiň, rosáku. Takže mám se urazit, nebo teď, nebo potom, já nevím. Nevím, rozbereš si třeba pak. Mě to jedno. Mám si se rusáčku. Však doslova, kámo, vy ty, váš 70 dohromady. Ježišmar, já jsem přitoplený buzí, skurvej. No to jsem chtěl říct, to jsem chtěl říct. No, to jsi ty. Čau. Jsi princezna, zavlejna. Ne, princezna na zlatým vlásku. Čus. Ty jsi Boba. A ty jsi Tomáš. Boba! Počkej. Bravo. Kámo, hej. Díky moc.
Mám otázku na tebe. Ano. Musíš říct nějaký moudro. Máš na to 10 vteřin. Je těžký se koukat do očí, což jsou zavřené. Hej, hej! Hezky, hezky. Díky moc, Hoši, díky moc. Tak se mějte, mějte, čau, čau. Ahoj. A chceš vidět, kdo se tam skrývá? Můj táta. Dobrou chuť. Čus. Ty vole, nazdar! Čau, kamo. Nazdar. Ej, že vy streamujete. Ne. Já teď už vidím, jak budu někde na YouTube, a to je jedno. To budeš. No to si píš, že budeš. Jak můžem zbalit hezkýho kluka jako seš ty? Ty mě ale fakt nezbalíš. To vůbec. Pikachu. Nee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 e
Ale zarepuj, ukáž. Pika, pika, Pikachu, Pikachu, Pikachu! Erik! Čau. Čau ne. No, čau jo? Ty jsi byl v kriminále. Jo. A víš, že kouření je zakázáno? Jo. A proč kouříš? Pikachu se bude zlobit. Pikachu se bude zlobit. Juj, tak to je ono, tak to nechceš, ne? Tak to můžeš přestat. Musíš říct do videa nějaký moudro do života. Řekni přestaňte kouřit, řekni to tam teď. Kámo, přestaňte kouřit. Dobře. Dík. Čau. Čau, to je dobrý Pokémon. Díky. To je Vova, ne? Ty bude... Mám. To je Vova, ne? Pravo. Jo, že to je Vova? Ne, to je Pikachu. To je fakt Vova! Ne, to není Vova, to je Pikachu. Nějaký moudro do života. Pro lidi. Mějte se fajn. A dělejte v životě to, co vás baví. To je dobrý. Tak díky. A čau. Díky, čus. Čau. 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 To není Vova, to je Pikachu. Čau. Když tak máš tady něco na pusy. Hej, holky, my máme pro vás dárek, tady toho Pikachu. A za co? To za nějaký moudro. Tak moudro dne. No. Pokud chceš kot a nemáš Porsche, tak jdeš kot. Ještě, že ho mám, to je dobrý. Porsche? No jasně. 911? Tak mi takhle ukáž klíček. Já mám 912. Tak, tady je slavný youtuber. Je, tak my jsme youtuberi, my máme tak, prostě takový. Tak pozdravte do videa. Já jsem taky youtuberka. Já točím hlavně něco jiného. OnlyFans. Počkej, já tě znám, kámo. To je Sony Vova, vole. Jsi to nevěděl. Staro. Počkej, musíme si dělat fotku. Počkej, uděláme jo. Tak já ten go. Pojď. Tak počkej, já mám hrozně na stůl. Pojď. Hej, pojď stojku na hlavě. Inter. A dej půjšu ty lavice. Hej, ale teď na hlavě. Stojku na hlavě, pojď. Nice. Hej, jste běžko. Takhle to máme, a už jedou. A ještě ten třetí. A ten třetí ještě. Já jsem po tréninku, kluci, já nemůžu, mě bolí. Tak my jdeme dál, kluci, tak čau, hezký večer. Čau! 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 Holky! Hej, holky, pojďte hvězdu. Zdar! Já asi... Zdar! Já neznám, vy tam máte diskotéku, jo? Jo, já umím hvězdu, nevím, jestli jsi říkal hvězdu. Ano, pojď. Dobrý, nice. Dobrý. A já teď pojď rondat. Pojď rondat. To neumím, to ne. To tak přimet, pojď přimet. Přimet dopředu. To neumím. Čau. Hele, dáš 10 džepů. Co? 10 džepů si dáš. Jako dám, ale nebude tady já před kamerou, hele. Tak nějaký jiný úkol. Pětkrát jak... leskni, takhle. Díky. To byly 4. Ne. Nepočítám to. Pět, to bylo, pět. Hele, ukážu ti tohle, hele. Nice. Ahoj. Co to tam máš za svítilka? Můžeš připnout na jinou barvu? To je démon! To je démon! Umíš hvězdu? Jo. Tak udělej hvězdu. Já mám málo místa v pokoji, tak to tím mám jako byl. A zase ta zelená.
toxická. To je nejlepší. Zelená je toxická, nic moc. Ne, já v ní vypadám dobře, tak tam dávám zelenou. A ty vypadáš dobře? V každý barvě. Máte. Krtičky. Oh. Věštkyně, páni věštkyně. Krtičky, tady. Vyrušíte mi něco? Ty spíš? Jo? Spíš? My nespíme. Já nespím. Tak jsme u konce tady toho videa, doufám, že se vám líbilo, pište do komentářů, která scénka se vám líbila nejvíc a která byla nejvtipnější. Instagramy na kluky najdete v popisku. Kupujte skills trička. Like, odběr a sledujte Pikachu. Mějte se hezky a čau.